Přátelé, máme tady velkého, významného fešáka FIV, pozitivního kocourka, pana Šlapetku Srdíčkového, s výraznými neurologickými problémy. S tím, že nemáte šanci to vidět, kocourek totiž. Přátelé, vážení přátelé, se nenechá jen tak natočit, nafotit ve výběhu, on je plachý, ale na stole spolupracuje. Na stole spolupracuje. Tak, 4-6. Tak, ujíždí nám prdelka. 4-9. Tak, co jsem chtěla říct. Paní doktorka Šárka kontrolovala kocourka, on měl takový jakoby výraznější močový měchýř, jenže když začal čůrat, tak nám všechno vyčůral, takže by se asi měla odebírat dneska moč. Já jsem se přiřítila zvenku, takže netuším, co tady paní doktorka načítala z karty, co řešila. No, dneska i po půl roce by se mu měla dělat krev. Jo, takže krevní zkouška. A chtěla po půl roce, to jsme dělali dřív, Runko. Nebudou tam stažený krve. Hematologie, jo, takhle, kompletka. Jestli jo, to jo. Ještě něco nezapomněli, tak to jo. Jinak, trpí kocourek na zácpy, to znamená, že my dáváme v průběhu času vždycky vyčesávačka, nestará se o sebe, ale je nakadeřenej, protože se o něj staráme my. Takže takových kočiček, které o sebe nepečují, máme vícero. Nicméně, chtěla jsem říct, dáme laktulózku, zavodnění do kožíšku, protože hovínko má velký větší průměr a o to musíme dbát, aby to bylo všechno v pohodě. A také jsme v minulosti řešili zánět močového měchýře, takže to by se mělo zřejmě prověřit dle poslední kontroly, která proběhla asi před 5 dny při poslední veterině, kdy tady byla paní doktorka Šárka v páteček před 4 dny. Tak, chtěla jsem říct, že pan Šlapetka Srdíčkový je úžasný kocourek, náramný parťáček, parádníček, měl tady paní Šlapetkovou, ta ale odešla do nebíčka a zkrátka dobře vzpomínáme na paní Šlapetkovou, je úžasná, byla úžasná a byla to vlastně taková parťáčka, oni byli i stejně zbarvený, takže si myslíme, že to byla rodinná nějaká linie. Myslíme si, že pan Šlapetka už je ve věku dědečka, má zoubky zrevidovaný, má prázdnou tlamičku, stejně tak paní Šlapetková, když přišli do útulku a byli stabilizovaný, tak prodělali revizi zoubků. Tak, budou probíhat odběry, on je takový tvárný na vyšetřovacím stole a moc vás všechny zdravíme a děkujeme za pozornost a my se zase ozveme.